Tak, dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Dark Souls 3 kompletního průchodu. Dneska se podíváme na zbytek Irithylu a Anor Londo. Na začátek ale ještě trošku upřesním farmu. V minulém díle jsem popisoval, jak farmit. Není problém, já tak to ukážu, kolik mám na farmíno. Zatím ještě nejsou všechny vertebra šekl. Protože tu farmu můžeme vlastně protáhnout až prakticky do posledního dílu, já na to upozorním, jo, kdy to bude potřeba. Nicméně, Peltong 10x na farmíno, 33 Wolves, Blood, Swordgrass, takže to bychom měli. Co se týče vertebra šekl, trošičku jsem si tu farmu jakoby ulehčil, hnedko vysvětlím jak, samozřejmě nakupovat Rusted Coiny a tak dál, máme Covenant Gold Serpent Ring, ale přidal jsem tady Slumbering Dragon Crest Ring, ten dělá to, že nejste slyšet, když běžíte. Ne, nevydávám žádné zvuky. Jo. Ten sám bude hodit potom na další farmu. No a do druhé ruky jsem ještě s repírem dal hůl. A k tomu doplnil kouzlo Hidden Body. Teď ještě vysvětlím, jak to získáte. Abyste získali ten prsten, tento. Slumbering Dragon Crest Ring, tak tady u... Tady u Orbeka si koupíte 3 kouzla, jo. Já jsem právě kupoval Hidden Body, který budeme potřebovat. Kvůli němu jsem si dal i levely na 15 Intelligence, staty. A jinak můžete koupit jako co vás napadne, nicméně, nebo takhle ne, co vás napadne. Potřebujete koupit Aural Decoy. Pardon, Flash Sword, tady. Jo, a jakýkoliv třetí spell. Jo, já jsem koupil Pestilent Mist. K tomu jsem si teda koupil ještě Hidden Body od něj. A to nás neviditelný. V kombinaci neviditelnosti tohohle spellu a prstenu o vás nebudou animáci vůbec vidět. Já vám přesně ukážu, jak jsem to pak dělal na té farmě, na vertebre a šekl. Jenom si tady dokoupím 99 těch. Ne. A těm, no, nebo je potřeba 99, zanedlouho získáme. Dám tam 61 třeba, to je jedno. A ukážu tu farmu rychle, jedno kolečko, jo. Takže ta je na, samozřejmě, Catacombs of Karthus. Přepnu si takhle na hůl, vyběhnu sem. Tady si hodím Hidden Body. Přepnu zbraň na rapír. Použiju Rusted Coin. Dám si se svody do obou rukou. Jo, protože oni o vás pak nevědí. A je to mnohem snazší, jo, a pak odsaď. Samozřejmě stálo by za to mít jako komplet gear, jo, to znamená ještě tady na hlavě Symbol of Everest. No a pak dám bonfire. A je to. Petr Betinský, ne, čau, ještě ne. Teď se dotočí Dark Souls a pak se půjde na další věci. Tak. Jo, takže takhle upravit tu farmu, protože to pro vás bude mnohem rychlejší, mnohem příjemnější, oni na vás nebudou reagovat, můžete je v klidu pomlátit dřív, než vlastně budete viditelný. Ta neviditelnost je na 15 vteřin, jo, a udělá vám toto celý to farmení mnohem snazší na tomhle levelu. Pokud půjdete vertebra a šekl farmit až déle, tak to de facto není žádný velký problém, protože jednoduše jako... jo, pak se všechny připravej. Peťo, ale ještě to musím dodělat ten Dark Souls. Já si dokoupím šípy teda, ať jich máme zase, tak jak je potřeba, jich tam koupím 99 a je to, stojí to talíř. Goodbye. Tak. Takže, to by se měli, teďkon.
Teďkon, portneme. Jelikož teda mám na farmí, no pokud nemáte, nevadí, jo, můžete to nafarmit prostě v průběhu času, ale ty kroky si pamatujte, já udělám tady. Takže, máme 30 Wolf's Blood Swordgrass. Takže boom. A portneme na Old Wolf of Perun. Kde je odevzdáme. Tak, dáme mu jich 10. Dostaneme Old Wolf Curved Sword, důležitá věc do našeho buildu, který budeme hrát. A odevzdáme zbývajících 20. Wolf Knight's Great Shield a Wolf Ring. A to by se měli hotový. To ví tento kovenantí, řekneme si něco k Wolfringu, jestli to někde v rychlosti najdu. Wolfring, increase poise, mluví samo za sebe, dostáváš menší stagger. Tak, to by se měli tohle. Teď odportíme na Rosaria Bed Chamber. Tady. Takže... Farun máme hotovej, i co se týče kovenantů. Teď doděláme to, co potřebujeme na Rosaria. To znamená, tady odezdáme 10 a dostaneme Obscuring Ring, protože nepotřebuješ mít nejvyšší rank, abys dostal tu trofej, ale potřebuješ jenom ty předměty, které ti z toho dávají. Takže za 10 je tady Obscuring Ring, za 30 teď si nepamatuju, co tam je, ale nepotřebujeme to do trofeje. Obscuring Ring... Jo, nejseš vidět, když seš daleko, to je čistě pro PvP. To by se měli, portneme zpátky do města. Dojdeme k Yuri, jelikož máme teď celkom na farmínu. 470 tisíc, tady k Yuri dojdeme pro Untrue Dark Ring a Untrue White Ring. Speak honorable. To jsem měl i další dva prsteny, já tady radši s ní pokecám, já si nikdy nejsem jistý, jestli... Speak honorable. Good metadabsula. Good metadabsula. Tak. Nakoupíme všechny Kornixovy Pyromancies, protože u něj už snad nebudeme mít co dál. Takže mu odeznáme všechny knížky, co můžeme, nakoupíme všechny kouzlička, co můžeme. Yes. Then bring out the... Tak, on dvě nechce, tak. Jo, tady nakoupíme. Máme na farmíno, takže všechno, co má. Pokoupíme, ne, že bychom to používali, potřebujeme to jenom kvůli trofeji. Tak. Koupím tadyhle tři kouzla u Vendorky. A jí teda dám ještě Umbraleš. Který mi tady zbyl, nakoupíme kouzla u ní, to jsou tři. Soul Arrow, Faron Dart a Heal 8. Jo, další tady nejsou. A ještě nakoupíme tadyhle Lloyd's Shield Ring. A pokud jsi se na začátku nevybral Life Ring, tak ho kup. Jo? Tak. No a teďkon už nám nezbývá nic z ního, než se oblíknou na normální gameplay. Dát tam levely, který já si budu přizpůsobovat. Ještě dodám pak jednu věc, tady si nadám Pontiff's Left Eye a Milk Ring, tak. Jo. Aktuálně máme 59. Teďko nepotřebujeme, nebudeme farmit, jo, nepotřebujeme rapír, nepotřebujeme tohle, takže já jsem nadám ten svůj štít a nadám tam do druhé ruky Old Wolf Curved Sword. Samozřejmě teď vidí, že máme obrovský load, jo, takže budeme mít heavy roll. Takže naším cílem teď bude z těch levelů, nebo mým, pokud ho nepojedeš, tak bude nahnat tam tu vitalitu.
Zkusíme 20. A uvidíme. Pořád ne. Ale no tak. 72,2. No, už se blížíme, nemůžu tam něco oholit. No, to zase mi nechce úplně tyhle ty mrzácký armory nosit. Souvisíme si tady náhodou, by mi to pak nezničil nějaký. Jo, já jsem chtěl... Tak. Jo, 81,9, takže ještě něco tam dát musíme. Musíme takhle na 23, teď už by to mělo být OK. Ano, máme midroll, takže skvěle. A teď už to můžu nacpat kam tak nějak jako chci, dám tam trošku vigoru. Jaký je důvod pro to, že mám tenhle sword? Je to obrovský kombo, jo, který teď se nám bude... Já ještě jsem asi zapomněl na jednu věc. Jo, zapomněl. Hidden Body si pak nastavím zase až v momentě, kdy... ho budu potřebovat na farmení, teď se nám dám zase kartu z Beacon. Tady do ruky si vezmu Pyromancy Flame a dobrý, furt jsem pod 70. Tak, jaký je důvod vlastně tohohle meče? Máme prsten Pontiff's Left Eye, který nám zvyšuje, s každým útokem, který dáme, se nám zvyšuje náš vlastní, jako naše poškození, který dáváme. Stejný efekt dělá vlastně to kouzlo, který máme připravený, to znamená kartu z Beacon. Jo, kartu z Beacon. A stejný efekt dělá tenhle ten meč. Jo, takže vlastně v momentě, i když ho nemusíme mít nandanej, jo, stačí ho mít prostě na zádech a ty to tam budeš švihat, tak s každým třetím útokem se ti znatelně zvýší poškození. Jo, protože budeme mít tři efekty, které nám spouštějí stejný efekt při tom útoku. Takže výloženě skvělá to věc. Tak. Takže, toč k tomu vlastně, jakým směrem se vydáme. No a teď už můžeme pokračovat. Portneme na Pontiff Sullivana. A jdeme na to po 15 minutách. To jsem myslel, že teda ten úvod budu mít rychlejší, takže... Dámy a pánové, pardon, rozdělíme epizodku na dvě. Rozdělíme tuhle epizodku na dva díly. Někde v půlce to tam švihnu a budou z toho dva díly, protože nechci, aby to bylo zbytečně dlouhé. Nebylo by to pohodlné. Tak. Vylezeme rovnou támhle dopředu před náma. Doběhneš tady doprava. Tam bude Large Titanite Shard. Ne, že bychom jako nějak potřebovali, no ale... Tak, tady uvidíš dva lizardíky. Z každého je Twinkling Titanite, takže... Dohromady dvakrát samozřejmě. Těžká matematika. Tak, vyběhneme tady. Dám se tady do toho podchodu a budu si zase vehementně hlídat takový ty všudy přítomný oči, jo? Tady vidíš, že tady jsou dva enemáci. Dáme za rohem další. Jo, takže... Tady čeká je. Ještě jeden. To by jsme měli. A tady na konci. Jo, dobré. Darkstone Plate Ring, tak.
Tady na podchodu se dáš doprava. Nahoru. Ale teď je zaignorujeme, jo? Samozřejmě, že tam pak půjdeme, ale teď je zaignorujeme. Vydáme se tady. Já mám málo stamina, budu muset pak dávat nějaký levely do stamina. Tak. Tady si vezmeš Large Titanite Shard. No, nablízko. No, tak já je pobiju, ať mě tady nevadí. Tenhle ten velký snese víc, jo, tak pozor na to. Tak. A vydáme se tamhle. Tyhle těch pánů ti může dropnout Human Drex, jo, který budeme farmit, ale nebudu ho farmit tady, tady je to takový jako nevýhodný. Je lepší místo, který si ukážeme zase. Tak, vydám se sem. Napravo nic, vyběhnu sem. Pardon, ne. A tady použijeme tento výtah, tím jsme si otevřeli takovou jako hodně miniaturní zkratku. Jo, ale tak co už. Vyjedu zase nahoru. A dám se tadyhle doprava. Tamhle bude za levým ruškem, tamhle bude lizardíček, kterého bude padat Simple Gem. Tak, to jsme měli, přeběhneme zpátky. Tamhle přes ty schody doprava bude bedna, v té bedně vpravo bude, to je mimik. A on tamhle na konci. V ní bude Golden Ritual Spear. Zbraň, pozor na to, je to mimik, jo, takže než to tam začne štelírovat, tak je to potřeba brát v úvahu. Třeba samozřejmě špatný ten prsten, že? Na heal, a já nechci na heal, já chci na damage. Tak, Golden Ritual Spear. Ano, tak tady je to všechno. Teď byl zaseknutý chvilku. Metáme se samozřejmě, nikde nedostaneme. Jo, a tady taky. Ničivo už nikde není. Tak, vydáme se zase zpátky venku. Ven. Venku. Dáme se rovně. A budeme tady flákat modráky, jo? Pozor, oni jsou vzadu, jestli vidím tři. A jinak jsou vždy u každého, za každým stromem. Je tady jeden u toho zábradlí, jo? Takže pozor na to. Takhle vždycky se schovat. A za chvilku přiběhnou dvě NPCčka, jsou to jakoby něco jako invazory, ale nejsou. No. Oni stojí tamhle, nevím teď proč, si mě vůbec nevšimli, jo. Absolutně to nechá, tak už. Jo, a jsou dva. Pozor na to. 100% vyběhnou dva, nevím teď, kde se fláká ten druhý mrzáčik. Ale když tomu se nechce, tak zatím dáme aspoň toho jednoho. On je prostě rychlejší se vším, po každý, vole. On má zbraň jako hovado a je rychlejší. Jo, nicméně jdou lehce stegrovat, nemají štít, nemají nic.
Takže jakmile ho trefíš, už máš vyřešeno. Hele, tady nám předtím padlo Human Drex. No a dostaneme tady z toho skopím Drank Twin Spears. A Human Drex, co jsem velice rád, to jsem velice potěšený. Nezapomněl jsem tam ještě na nějaký někde? Nevypadá to. Nevadí. Ale i tohle mě potěšilo, popravdě. Jasnačka, boja bezo, pohoda. Tak, odsáď dolů. A tady jsou obři, který spinkaj, jo. Potřebuješ je zabíjet postupně. Jo, takže tam nevleď. Tady tenhle vlevo, začni ho hned mátit, jak k němu přiběhneš. Dáš ho pravděpodobně na to první kombo. Další, který je aktivní, by měl být tento. No a teď radši do foroty, já zkusím ty zbývající pobít trošku, kdyby náhodou. Tak, Titanite Shard, teď se nejsem jistý, tak ten ne, taky ne, si vezmeme alespoň tu soulu, a co tento, taky ne, a tamhle ten taky ne, takže pamatuju to správně, že tady byly dva. Aha. Ale nebyl jsem si jistý, chtěl jsem to radši odzkoušet, ať vám tady nelžu. A pak tady nezařvete úplně zbytečně kvůli mně. Tak a tady máme jeden... Tak tady. Titanite Shard. Vydáme se nahoru a teď půjdeme na něco, co bože, já to nesnáším. Jo. Neumím to asi vystihnout jinýma slovama, než to nesnáším. Tady rozbijete tuto tajnou zeď. Duševně se připravit. Jo. Čau, vidět asi, nazdar pany. Slidnem dolů a ukážem si, co je tady za průser. Nechutný, nepříjemný, zlý průser. Tamhle je krokodýl, kočko, pes. A tamhle je druhý krokodýl, kočko, pes. Je velká pravděpodobnost, že prostě umřu. Jo. Než vyběhneš vůbec do prostoru, jo, tak on první se tamhle ten vlevo půlne. Jo, se natáhne sám. Jo, takže samozřejmě chceš mátit po jednom, po dvou, úplně nesmysl. Jo, po jednom, pozor na to, mají extrémně rychlej moveset, jsou jiný než byli na začátku Irithylu. Jo, mají zároveň lightning a tak dále, takže co, já doporučuji prostě se nějak tomu rolnout, nějak se tomu vyhnout a umlátit to, co to jde, prostě. Hodím si buffík, jo, a vyběhnu. Tamhle ten si mi hned zmerčí. Jo. Mě zklamal target. Jo, vidíš ten moveset s damage neuvěřitelnou, jo? Takže prostě potřebuješ jenom co nejrychleji cumlátit, to je prostě všechno. Docela jsem překvapený, že ten první byl takhle easy. To se mi většinou nestává. Tak. Dám si zase kartu z Beaton. Tak,
A z druhého vždycky z tohohle rohového dostaneš Ring of Favor. Ring of Favor je velice zajímavý prsten. Zvyšuje ti equip load, staminu a HPčka. Bohužel, když se ho teď nandám, jo, tak Havel's Ring mě zvyšuje equip load víc. Jo, takže to pro mě není úplně ideální ještě. Jo, takže nepotřebuju to tam teď dávat, ale vůbec to není na škodu. Tak, tady by měl být Human Drag Siren, tamhle v prostoru je jeden Deep Gem. Tady si vezmeme Bonfire. A doběhneme se tamhle přihlásit do Covenantu. Dobrý večer, Kronosi, jak pak se máme, pane? No a tady se přidáme do Eldritch Faithful Covenantu. To bude taky farma, ze který se nám bude chtít jako brečet. Možná některým i zvracet, mě určitě. I když no, nicméně to není tak hrozný. Tak já jí zatím nemám hotovou. Zatím natáčíme. Tak, to by se měli, jo, jsme připojení ke Covenantu, teď už samozřejmě zase tady půjdeme, až budeme mít 10 human human drag, což mě docela překvapilo, že jako mi už jeden dropnul, jeden byl vlastně tady na zemi, takže jich potřebuji jenom 8, takže ta farma nebude tak hrozná ve finále, jo, ale to je fajná. Tak, tady si odpočinu jenom, protože dolů už jako nic moc velkýho vymýšlet nebudem. No a teď se tady vydáš na hodinovou cestu nahoru tady žebříkem. Jsem velice překvapen, že ty dva kočko krokodýlo psi šli takhle jednoduše, jo. Jo, Kronosi, hlavně jich je potřeba jen 10, jo. Tady vertebra a šekl po pár hodinách 21, no, po asi 4. Le. Tak, hodinu pěkně, tělocviku. Tady, já se omlouvám, tady jenom. Tak, vyběhneme nahoru. A tady budou všude rytíři, který po nás budou chtít střílet, jo, za chvilku to poznáš. My samozřejmě se naučíme jim vyhejbat, nicméně se teď na chvilku budeme muset. Tady je Titanite Scale 1. Budeme se muset na chvilku svířit s tím, že náš přítel bude štít. Jo, protože stejně tak jako všechny ostatní rytíře, budeme dávat tak, že jako budeme obíhat se zvednutým štítem a pak jim dáme backstack. Tak, tady se skočíš. A tady je jeden Large Titanite Shard, vyběhneš nahoru. A tady je první rytíř. A tohle prvního rytíře budeš ignorovat, to je úplně zbytečné. Tak, musíš se dostat blíž. Nevím. Tenhle ten běžně si nevezme do ruky ten meč, jo. A nerozběhne se takhle za tebou. Kde je ten druhý? Jo, dobré, tak ten skočil dolů, to jsem chtěl. Jo, od tohohle si... padni dolů, výborný. Tak. Jo, tamhle toho teď ignorujeme, jo, dáme se tadyhle doprava. A se běhneme dolů. Tady si vezmeme Eastern Ashes. Tak. Vyběhneme zpátky nahoru, no zase bohužel do ruky štít. A pokračujeme dál. Tady... Tam na ten prostřední jít nemusíš, jo? A děkuju ti, Kronosi, děkuju. Protože tam je jako jeden tenhle ten útočišník, ale nic tam u něj není prdět na něj, zbytečný, jo?
ničemu. Tak, tady doprava. A po pravý straně pozor, bude tam jeden zase. Jo, a zase si ho vytáhnem. Klidu se krej štítem. A když přijde správná chvíle. Tohle opravdu bolí, jo, když to nevykryješ. Když to nevykryješ, tak to s tím... To s tím lightningem, to s tím bleskem opravdu bolí. Jo, já vždycky jim dám backstep a když se pak zvedají, tak si přepnu zbraně do obou rukou a prostě to tam nějak jako fláknu. Tak. Uf, tady máme jednoho hned dole, jo, a pozor na to, aby s tím nepulnul i táme toho vzadu, jo. Tenhle dole má meč a táme ten vzadu má kopí a ten už je trošičku jako obtížnější díky tomu kopí, má blbější moveset a ty nechceš jít úplně dohromady, jo, takže prostě můžeš to udělat takhle. A teď samozřejmě, když půjdeš fakt pomaličku. Tak to mělo být na backstep. A támhle ten si nás naštěstí nevšiml. Dobré to. Silver Knighty, tyhle ty budeme farmit ve velkým, na jiném místě, ale ve velkým. Jo, takže ježiši Kriste. Já to zkusím hned jako takhle. Dobré, to vyšlo lépe, než jsem očekával. Tak, se běhneme dolů. Jo, tady takhle sebereme Large Titanite, vydáš se tamhle. Žebříkem dolů a jenom tady otevřem vrata, mám 9 pašek, to je zatím na pohodu, jo, takže jenom otevřu vrata, abych měl otevřenou tu zkratku a zase zpátky nahoru. Běhneme a tady se dáš dolů. Bohužel budeme to muset proběhnout, jo, znova. Ale máme Dragon Slayer Great Bow. Teďkon tady na tuhle střechu. Jo, nic dalšího tady není, ze střechy dolů. Tyhle budu ignorovat teď. Pomáhá, samozřejmě pomáhá Kronosy. Komentář, like, všechno. Ono pomáhá i dislike. Ono to počítá stejně jako like. Algoritmus. Vyběhneš nahoru. Jo, takže děkuju. A zase to proběhnem. Vyběhnem až nahoru. A vlastně se vrátíme celou tu cestu. Že jo, kterou jsme teď jako tady absolvovali. To máme naštěstí vymláceným. Takže to nám nezabere tak moc času. A dáme se tady. Tady si seberu item, Ember, pustím si vejtah. Jo, a zatím běžím tamhle. Vejtah pojede dlouho dolů a my tady máme důležitý věci, které tady musíme vyřešit. Dámy a pánové, které tady musíme vyřešit. Tady je to nějaký nástupce Joela, já nevím teď, jak on se jmenuje, jo. Ale on, asi spíš ona podle hlasu. Ona tady dlouho nebude, ona na chvíli zařve, jo. Ale dá nám, každopádně nám teď dá Sword of Owl, jasně, jo, a dál už nám nic, jo, nemůže s ní ani nic. Jo, stejná komunikace, vyběhneme dál, a tady je Brass Set. Poběžíme dál, a tamhle leží, a tady mám v poznámkách pokecat, jo. Ale ono to jako nevypadá moc, že si s ním popovídáš. A vždycky běžím i tady doleva, protože na druhé straně je pak bedna, tam budeme mít prsten a já nevím, proč mám vždycky tendenci kontrolovat i vlevo. Jo, tady vezmeme prsten.
bedničky, která není mimik naštěstí. Je to reversal ring. Reversal ring dělá... muž může dělat akce, které dělá žena a obráceně. Jo, že ti to na chvíli zní jako pohlaví. No a tady leží Anri. A ty dáš tohle. Důležitá věc, jo? Do questu. Důležitá věc do questu, do našeho endingu. F pro Anriho. Ano, u Lumaku. Máš pravdu. Jaký hodnej byl, víc, co u v mém případě byl. Jo, tohle. Něco, co potřebujeme udělat na to, aby jsme měli Usurper of Fire ending. Jo? Protože nám to dalo 3 Dark Sigily. Ono se tomu říká, že jsme se s ním, já hraju za ženskou, takže já jsem se ho jako vzala, že jo? Zní hrozně. Jo, ale dostali jsme Dark Sigil 3x, co to znamená v tenhle moment? Že ten Dark Sigil máme konečně plný, 8 z 8. Jo, a to je jedna z věcí, kterou budeme potřebovat na ten náš ending, na Usurper of Fire. No a teďko vyběhneme zpátky nahoru. A ten pán, který tady jako... se s námi povídal a dal nám Sword of Avowal, tak je tady mrtvej a budeme se ním mít Chameleona. Chameleon je spell, který funguje vlastně stejně jako Young White Branch, to znamená, že se změníš za nějaký objekt, který kolem tebe je, jo, v té dané lokaci. Je to spíš do PvP. Ono tě dokážou kvůli tomu přehlínout i v PvE, ale ne, když se dostaneš blíž, tak tě stejně zmerčej. Tak vyběhneme na schodech. Tady použijeme. Tamhle půjdeme, jo? Ale já už koukám, že tenhle díl má 37 minut. Takže já vyjedu nahoru, použiju bonfire, ukončím tuhle epizodku a rozdělím to na dvě. To znamená, tohle bude Irithyll, část druhá. A ta další bude Anor Londo. Tak, vyběhneme tady nahoru. Vezmeme si tady bonfire, odportíme do firelinku. A ukončíme tuhle epizodku a budeme pokračovat se další. Takže dámy a pánové, já vám děkuju za sledování, mějte se krásně a uvidíme se u další epizodky. Naschledanou!